Takže ahoj, já jsem Gerard a vítám vás u nového tutoriálu a tento tutoriál se bude zaměřovat na stahování videí z YouTube. Takže první si musíte stáhnout a nainstalovat tento program, což je Free YouTube Downloader. Když ho otevřete, tak to po vás chce, abyste vložili odkaz na nějaké video. Já tam třeba dám Gonkyo, to je jedno, úplně jedno, co si tam dáte. Skopírujete ten odkaz, co máte nahoře. Sem ho vložíte. Tady jak máte to output formát, tak to rozkliknete. A tady vlastně máte, v jakém formátu to chcete mít. Třeba AVI je do televize normálně, MP4 ten si to můžete dát na mobil, to je úplně jedno. Ostatní ani nevím, co tady znamená pořádně. No, když to máte, tak dáte download a tady se vám to stáhne. Potom, když se vám to stáhne, tak se to jenom název toho videa se napíšete nějak, třeba se si stavoval toho Gonkyo, tak to napíšete sem. A ono se vám to vyhledá a to si můžete klidně přetáhnout na plochu. Já jsem už si taky nějaký ty videa stáhl a je to docela lehký ze začátku. Tak, já se s vámi loučím a těším se na další video a čau.